Dobré ráno. Máme pro vás rozhovor s Edou Kaubou, což je kromě toho, že je kreativní ředitel agentury Euro RCG, jedna z nejlepších komunikačních agentur v České republice, i předsedou Českého a Directors Clubu, který dnes udělí ceny Louskáček 2010. Já bych se chtěl zeptat tedy, jestli to bude večer nějaká zábava, jestli tam bude nějaká sranda, něco pro nás, lidi, co se chceme pobavit. Třeba tomu tak nerozumíme, ale chceme se pobavit. Máme přijít, na co máme přijít, proč? Edo. Tak reklama hlavně není pro zábavu, i když se o ní můžete bavit, takže samozřejmě proč tam máte přijít, abyste viděli, jaké jsou nejlepší reklamy, abyste si z toho něco vzali pro sebe. A většinou ty nejlepší reklamy nevidíte, protože mají malé mediální nasazení, takže je co vidět. A na druhou stranu ta zábava bude taky, protože samozřejmě kreativci jsou silné, výrazné osobnosti a dovedou i leco zvorat, takže takové děkovačky jsou někdy humornější než ty jejich oceněné příběhy. Ale určitě ten večer bude stát za to a je dobrý vidět, jak vypadá nejlepší česká reklama, protože někdy je opravdu dobrá. Tak já bych se chtěl, děkuji, já bych se chtěl ještě zeptat, dokdy bude to předávání a kdy začne party, jestli už to víš. Tak party začne hned v 7 hodin, protože předávání bude až od 7:30. Záleží na to, kolik si vezmete pod sedadlo piv a můžete pokračovat celý předávání, který bude trvat tak do 10 hodin. Pak party pokračuje tradičně do 3, do 4. Takže se budeme těšit dneska v 7 hodin večer v klubu Sasazu. Děkujeme Edovi. Ahoj.